Po reprezentační přestávce se česká nejvyšší soutěž vrací na Letnou a Sparta v neděli přivítá Karvinou. Uplynulé dva týdny byly poměrně rušné se spoustou spekulací o možných odchodech. Tým nakonec opustili pouze Lukáš Vácha, Tomáš Koubek a Vukadin Vukadinovič, zatímco David Bičík, Martin Frýdek a Václav Karlec zůstávají Sparťany i nadále. Práci trenérům ale komplikoval také fakt, že při tréninku neměli k dispozici hned 9 reprezentantů. Tak samozřejmě období to bylo velmi složitý, protože vlastně ohledně toho Lukyho, že odešel, potom jsme samozřejmě, nám chybělo asi 10 hráčů, takže ty hráči, kteří potřebovali trénovat, tak samozřejmě zase byli pryč, takže to byla další složitost, ale ti kluci, co tady zbyli, tak trénovali velmi dobře a věřím, že vstoupíme teďka po té pauze úplně do těch zápasů jinak, než byly ty poslední zápasy. Víme, že ta situace byla hodně nestabilní, ale teďka víme, kdo zůstane a kdo nejsi starý, takže to už je jasné, že Vence nebo Frýdek nebo David už zůstane. Takže teďka koncentrace je jenom na nás, aby získat 3 body, teďka kráme doma. Karviná se po minulé nováčkovské sezóně napevno usídlila v nejvyšší soutěži. Přestože výsledky z tohoto ročníku jsou prozatím lehce za očekáváním, nebudou slezané snadným soupeřem. Přesto Sparťané vědí, že soustředit se musí především sami na sebe. A Karviná to je dobrý tým a na druhé straně víme, že každý chce porazit Spartu. Takže teď moc nekoukáme, jak hraje nebo jaký pozice je Karviná. Teďka koncentrace je moc na nás, protože hrajeme doma, takže 100% koukáme jenom na nás, na našu hru, protože chceme vyhrát. Karviná hraje poctivý fotbal, vlastně trenéry znám, jak Jožka Webru, tak Pepíka Mochu znám a vím, že se na nás připraví velmi dobře, jako každý tým, ale říkám, my prostě musíme teďka se změnit úplně absolutně hlavy, prostě co se stalo v Brně, se stát už nic prostě nesmí, to byl direkt takzvaný, který jsme prostě nečekali, bylo to velmi špatný. Kouším to ještě teď, takže prostě se na to připravit jako Sparta a jít do toho před našima fanouškama úplně od začátku úplně na 300%. Sparta Karvinou přivítá v neděli od 18 hodin a vstupenky jsou k dispozici na Ticket portálu a také před výkopem na pokladnách stadionu. Navíc fanoušci, kteří budou chtít navštívit i domácí premiéru spartanských hokejistů, stihnou oba dva zápasy díky posílené tramvajové dopravě mezi oběma arénami.